Druhý ročník veletrhu sportu a volnočasových aktivit uspořádalo pro školáky z Rožnova i okolí Sdružení mikroregionu Rožnovsko. Dopoledne rezervované pro školy. Po předchozí nějakém nahlášení čekáme až 500 dětí, možná i více, protože některé školy se bohužel nenahlásily. Které čeká tady bohatý program v doprovodu Šárky Kašparkové, která tady přijela představit a prezentuje Saská olympijský víceboj, který představí dětem, jestli jsou fyzicky zdatné, jestli se mají ubírat směrem silového sportu, vytrvalostního. Na fotbalovém hřišti i v hale u aeroplánu tak zástupci jednotlivých oddílů, klubů a kroužků představili celkem 35 aktivit, které si děti mohly vyzkoušet. Připravili jsme si tady takovou jednoduchou střelnici s dětma. Děti si můžou zastřílet na brankáře umělého, kdo dá gola, má sladkou odměnu. Jinak nabízíme vlastně týden hokeje 26. vlastně září. Potom nabízíme vlastně každou středu 16:30 až 17:30 bruslení rodiče s dětma. Je to zcela zdarma. Rodiče si můžou přijít zabrusit s dětma. Jedním z lákadel byla také možnost vyzkoušet si skokanský můstek. Ten připravili členové místního oddílu tělovýchovné jednoty. Skákal jsem poprvé a líbilo se mi to. Chtěl bys si skákat na lyžích? Jo, chtěl. A jaký sport děláš? Já dělám fotbal. Děti rozhýbala i Veronika Kolečková, prezentující kroužky Hard to Beat a Static Breakers při středisku volného času. Pod jejím vedením si zájemci vyzkoušeli jednoduché taneční prvky. Ve sportovní hale byly k vidění další sporty. Jsme oddíl, který propaguje hodnoty, jako je přátelství, fair play. Snažíme se děti vést k tomu, aby zažili klasické judo. A v podstatě tady jsme si připravili takovou malinkou ukázku, je to opravdu malinké tatami 5x5, kde máme v podstatě i jak kdyby zápasové ring, který vlastně můžou soutěžit. Během celého dne prošla veletrhem sportu a volnočasových aktivit více než tisícovka školáků z Rožnova i okolí. Odpoledne pak byla akce otevřena i pro rodiče s dětmi.